čau, čau, já vás zdravím. Jak jsem slíbil za 300 odběratelů, mega průzkum plus duchovno, takže to bude masakr, ale je s tím duchovnem, nevím, protože jsem celkem fakt jako, jak se říká, posraný. Ty krása. No to chci říct, že ten hotel je obrovský. Prostě úplně mega obrovský a jenom temnota. A je tam fakt celkem tma, je to všechno vymlacené, zadeskované, ale jako přístup tam je, nevím, jestli dostaneme všude, ale uvidíme, auto máme tady schovaný, to nebudu ukazovat. Ne, to radši ne. A jdeme na to, no, bude to masakr, takže děláme to pro vás, bylo to, je to docela daleko, ale není to za rohem, jeli jsme tady asi hodinu, takže jako masakr. Hodina cesta. Ale co bychom pro vás neudělali, jinak tady samozřejmě Michael, to znáte, a DJ Cox, takže nebudeme to zdržovat a jdeme na věc. Tak zatím čau. Čau. Dváští. Takže lidi, jdeme na to, je to masakr. Všechno máme s sebou. Malo se dneska zapomněl se to, ale máme to. A zde je ta budova a to je jenom část, to je jenom ze zadu. Vidíte, budova, to je ze zadní části. Tady je krásný přístup. Dál nevím, jak tam projdem. Ty všecko vymlácené, to to... Je to prostě bývalý hotel, horský hotel, masakr a jak vidíte, to zadeskovali, takže tady byl hodně návštěvníků i tam jo, takže tam je budova i tady a jako fakt velký respekt, prostě nevím, co můžeme čekat a doufám, že tady někoho nepotkáme, no. Tak Michael, jdeme na to. Co to je? A to je jenom voda, to je dobrý. Jo, protože jsem musel rožnout světlo. Tak moment, ještě si rožnu světlo na telefonu. Nic, to mě na to. Pojď, posíď. Ne, Michael, buď v klidu. Dobře, dobře. Ten Michael je nešulený. Ty krásný, to je pořádný bordel. Chci, že to tam je napsané, Michael? Ne, tak. Jirka má, tak ty krása. Pozor, ať se to prostě má. Radši budu chodit za toho, protože mám slabé světlo. No, ale jsem rád, že konečně, počkej, tě vidí, urbex co? Ivančice 882. Tak to je brutu. Máš tam okolo a my všechno máme. Ty kros, podívejte se na to. Tak to masakr, kde je plak. Hej, tady je normálně satelitní přijímač, televize. Já vidím, že jsou funkční. Vytáhnete, že tohle rozbije jednou silně. No? Tady je asi nějaký, je taky satelit. Tak jo. No. Michael, prosím tě, trošku. A prosím tě, to už je jedno, jsme tady. Bojím se chytit. Počkej. To je masakr. Hello? I wanted to water. Ty kros, jo kros, bom morda. To je masakr. Říkám, pěkné na to. Tu si myslíš, že tady někdo spí? Ale normálně věřím, že tu někdo přespal, typ tohle tohle. Dobře tady vymlácené. Tady měl asi někdo dobrého nerva. Hej, to není možný, protože tady vymlácené. Tak to je
to bylo naše patras. Ty krosu. Jasný. Kesličku. Je to naše patro. Půda, ty pět. Je to naše patro. Aha, jdeme na půdu. Typika mám nahnané, jak si jí to. Kestore rádi. Pěte, tak ta půda je masakrání tady. Typika, to jsem tady ještě za světlo. Mám nahnáno, jako by. Tam je ta paní, tak toto. To je masakr. Zda, aby se to někoho nepotká. Vždycky, Michael. Jaký člověk. Když tak máme box, víš co, tam to bude. No, co nevím. Je boxy. Tady bych nechtěl být večer. Ty pite, no tak ti říkám, že... Co to dělá ten moc? Ne, ani. Či to nechtěl, to je... Jste chtěl někdo umět? Pýtala jsem se ale kraj. Zastě tvoji netopíři? Jo, moji netopíři. Ty krása, kete si. Dostal světlo, jsme tady. Ale z té půdy vůbec nemám dobrý pocit, ale vůbec. Ne, tak jako ne. A ty pěká vám řízení. Kurek jsi kávo, ale... No, to, že to rekonstruovat, tak nevím. Počkej, jako ty vždycky chodíš před kamerou. To je jasný, no. No to mám. To je masakr, no pojď. Když fakt to může být tak pater, ne? No, právě, že pater to má hodně, dokonce to víte. Typuju tak tři, ne? Tři patra. Počkej, Marko, počkej. Buď Michael, buď přede mnou. Já budu za tebou, půjdu. Budu rád za to. To jsem já, jo. To telefon, jo. Co tady, naši klik? Je to vymlacené tady. Můžeš to otevřít? Ne, no, takže to nechto dát.
Dámy a páni, tak tohle je luxusní průzkum. Jako, musím říct, měl luxusní pokoj, jo? To jsem nečekal. Koupelna, velký pokoj. No nic, dámy a páni, takže jsme přišli o záznam, takže to musím napravit znovu. Ono je blbé v tom 4K, že se to stopuje. A já to prostě ani nesleduju. Takže to projdeme znovu, tady ty pokoje. To nemám natočené. Myslím, že v tom full HDčku to stačí. Cikice, cikice. Prostě masakr tady. Tady to bude kam? Tak si napíšeme. Mhm. Ale mám pocit, že jsi to. Asi jo. Ono se to patí nejde. Vlastně. Na to, víte, LGBT. Nevím. To je radši nebo tady. To je prostě věděná. Cože, SK? Tady byli nějací Slováci? Asi. Hej, počkej, my jsme to zabírali. Jo? Jo, to nevím. Já nezavírám dveře za sebou. To je celkem zvláštní. Tady v tom pokoji jsme nebyli. Možná ne. Prostě masakr. Hej, ne. Já nevím. No jako vážně, si teď nedělám srandu. Ne, jako nebyli jsme. To by si nepamatoval. No prostě masakr, to tady velké. Jak říkám. Nechám to ve full HDčku, aspoň se na to nestopne a... Bude to dne. Jako ty pokoje, to je stejné, takže... Asi přejdeme dál. A to je jako asi na ten bordel tady. Ale musíme to rychle projít, protože čas nás tlačí. Máme po 8 hodin pryč. To si je tak. Jestli se nepletu, tak zbývá se opůl. Tady ten pokoj, počkej, Michael. Michael mi vždycky chodí do záběru, ale nevadí, to bude dobrý. Ale radši to projdu, protože si nejsem jistý. Já myslím, že asi nemám na to čeho. Prostě masak. Já nevím, že to je to více. Jako si se to boxím. Zajímavé. Tady to vypadá masakr. Asi jo. Tož masakr. No nic, jdeme dál. Ne, půjdu máma. Já jsem si dělal, jo. Tak pokračujeme dál. Jako já jsem nemůžu světlat. Ty kozo. Tak
No, ty vidíš, že to je opravdu opuštěné, takže konečně. Jsme někde, kde se rekonstruuje. He, asi tady byli normálně ze Slovenska, ne? No, tady. Co? To zebereš všechno, ne? Ne, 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 ale nic neberem. On to jako... Tak tady to vypadá nějaká kulturní místnost. Bobs, to je živá vizba. Bobs. Bude mi nějaká jiná. Good life, see you, no matter how. Suck. Kde to tam na nějaké běžky? Co to je za pivo? Co já vím, ten olížák, ty kvás. Tak to je mosak. Tady musel být... Tady musel být dobrá party. Rozbíjet staré televize, nevím, no. No, je to tady mazec. Možná by ta televize šla dát ještě dohromady. No, ale to si nechce jako moc. Musíme to projít, ne? To je přece jasné. Ale tam je také temno, ta hej. No, musím se... To je konec tebou. Já se leknu. Ne, jak když se leknu, tak utíkám. No tady taky... Počkej, Michael, když tak jdi dopředu nebo hned. Určitě funkční. Nevím, jak mu zavolat. Určitě. Tady se dokáže zkouření. To bude asi všechno stejné. Je to vysoké. Kolik, co to je za obraz? Já doufám, že se tady... Jo, tady jsme byli. Jo.
Prej to, ale to se mi nechce číst. Masakr. Ale všimli si, venku všichni, jako okolo toho jsou vyházené skřínky, že? Ty se ničeho nebojí, my jsme Harry Pamar. Jasně, mokrý banditi. Mokrý banditi. Kdo bys my se tady nestratili? Tam jsme byli. Jo, tam jsme byli. Tak popijeme docela. To bude potom ještě domů. Dobrý, dal bych si 12. Počkej, napojilíte. Počkej. Napojilíte, co tam mají? Cinzano Bianco, co to je? To se má co Borovická, no, velcín 30. 10 let. Páter světlý, 11. No tak to bych si dal, šefe. 10 let. Piva. Páter světlý ležák. Koukno jsem, že jsem tady. Dáme si... Hele, řeknu vám, je to škoda, je to fakt škoda. Je to cože? Kromě už mravenče. Je to pizza funší. Fuji, no. Tak to je brutální kuchyň. Já jsem ti říkal, že budu kuchyně. To je masaka. Já jsem ti to říkal. A my jsi tady vynečně hra s kalířema. To asi jo. Co tady si dělá kaftu? Hele, tam v pozadí, furt někdo. To ten traktor. Kdyby traktor, no. Asi normální traktor tady projel. To má jakýsi záznamy. Dětný jíla a jejich normy. Krocen pečený. Ty vole, pačky, mě by zajímalo, kolik tady toho je. Hej, asi... Ne, jako bych slyšel, že tady... Je to tam místní vlastně. By to to pohodl. Je tady bude svůj. Já to bych nemohl, tak pokážu.
svítit radši nebudu. No, takže takhle to tady vypadá, no, je to masakr, jako... Jako fakt škoda, no, že to nefunguje. Což je mě nevím. Furt SK, ale už tady byly stupáce. To bylo návštěvné ze Slovenska. Tak a teďka asi blouze. Záchody. To je masakr tady. Co se ti dá? Tak běž. Tady byla recepce. Myslím, že skoro jenom patře. Další sys, další sůl. Tady podleží. Tak to je musel. Jak se tady klávesnice. Klávesnice. Počkej. Takže že jsi nezebral ty letáky. Nezeber ty letáky, na něm jsou. To je v toho hotelu. Zabereš ty malé letáky. Počkej, mimo kameru. To nevadí. To už je jedno. Ty krásu. To je nějaký sklad. Tam byl znak. Kde? Protože jsi to netočil. Já vůbec nevím, když tak to budu se vystřímat. Německého toho. To je zajímavá kresba. Telefon. Dobrý den, přejete si? Jeden pokoj. Dobře. Pro jednoho. Dobře. Na kolik nocí? Deset. Deset nocí, dobře, tak jo. Ale bude to 298 Kč. Jenom? Co to má? Ty krásu, kak to je síla. Tady vlastně už nic není. Ale fakt brutálně to je blízko. Samé telefony. Tady se dali karty. Kde? Tady. Karta SO. Co je tady SO? Ty Samsungy. To jako ta peta stará. No škoda, že kolega nešel s náma, no. Ale stojí to fakt za to, no. Jak to mě mraven čiruká, to bude. Tak to je masakr, to bude. To je fakt sila. Až si do toho leží. To je mazec tady. A tady to je? To je taky bar? Zdá taky na recepci. Jo, no, ne, bar. To je bar. Mícha, tady na zemi mícha nevázuje. To je bar. To je bar. Malčí. Děkuji.
Pijte toho chlastu tady. Becherovku. Skoda taky si CDčko, to bude ještě možná... Money. Ještě funkční, hele. Kurva, tady je kabel, to by bylo peněz, dámy a pánové. Jo, jo. Aha. To asi nechceme. Kurva, víte, ale to určitě nefunguje. Ty vole, to mě říkej, že ještě půjdem do... Co? Kurva, co váha, funguje to? Půjčím se na to stupu? No. To bylo fakt jde, kolik? No? No jasný. No tak to nějaké divné, ne? 50 kilo. Co je v tom mrazáku? Neotvírat za... zažarovací. Voda. Další váha. Nezůstává to toho, protože je to chladné. Box číslo 1. Už tady měli potraviny, ne? Je tady jsme dobrý. Takže to asi všechno. Auto. Tak asi já už to mám všechno. A už si nám dáme paní začíná stýmat. A jak ven? Jak ven? Jo, ještě máme. Ještě tu jednu budu vstup. Bude vstup. Vyda můj paní. Tak je to. Masík. Že volně z Urbox vrátí. Když si tady zkraší. Má nějaký způsobem? Asi ne. Já si myslím, že to cíle. Tam jsme vlastně byli, že jo, teda kuchyň.
Jo, jo, takhle to tady vypadá. No, všude byly, no, roční na otevřeným oči. Je to fakt obrovské. A ještě. A co, co tam? Tam se můžeme podívat. Tam. Mně se zdá, že... Jo, tady jsme byli, tady je mrazák. Tak to je dobrý, ne? Takže toto by se měli. Ček, to někde to vypáčí. O, někde to vypáčí. To je masakr. Tam je paní, tak tohle masakr. Hotel jako blázen a myslím, že jsme to asi prošli všechny. No možná jako, ještě není tmá, že tak je to ještě v klidu, až se setmí, tak nevím. No. To bude pocak. Se podívat ještě z této strany. Jo, v tamté části jsme vlastně byli, tam jsou ty pokoje. Tady jsme vlastně taky byli, vidíte, jak je to zadeskované. No, docela fakt dobře, no. Takže tohle kdysi tady fungovalo a dnes už to nefunguje. Takže tam jsme byli. No, něco nějaký papír, za nějaký to podepisoval 2001. Kurva, vysáváš, možná ještě funkční. Tak to je masakr tady. Už to několik roků jsme stále. Několik roků. Kámo, kde jsme tady byli? Ne, jsme nebyli. Ty krásu, tak tady jsme nebyli. Takže nějaká dílna. Tohle asi pro ty. Co se to pasí? Jakoby kotelna nebo... Masakr. Tak vážně. Co? Tak to je konec. Tady to podle mě moc dál nevede asi. Tak to bylo správně. Říkám několik roků starý. To je masakr. Odpovídá Pepinota. Ta nota. Hello. Tady jsme nebyli. Hello, everybody. Jo, to vlastně z druhé strany. Kdyby. Hello, everybody. Tak tady musíme být dál do toho. Čekám. Ok. Jsem to
Strojovna. To je jako fakt mazec, no. To je vlastně krytý. No nic. Nic asi sníme. Počkáme se malinko se tmy, ale jako celkem... Celkem mám fakt strach. Říkal jsi, že se tady straší? Jo, jo. Máme informace, že tady straší. Takže jsem zvědavý, proto jsme tady vlastně přijeli k večeru. A ještě tady máme jednu budovu. Taky část tady toho hotelu, tak uvidíme, jestli se tam dostane. Toto vypadá kamera, ale to asi nefunkční, protože elektrika to určitě nejde. Nějaký apartman, ne? Tam dole asi už nejde. Asi jsme si tady jet a tady v noci třeba. No to nevím teda. Nebo do té budovy a po noci prostě. Já jsem. Já bych se toho bál. No ne. Jako jo, ještě před stývání. Co jsi na sníze? A je tam jedna. A je tam deska. A z té strany? Je no, jsi ještě chlata, ne? Já vás všechny zdravím, co mě znáte, sledujete. A říkám, dělám to jenom kvůli vám. Jsem to slibil. Rozumím, že bytí. Jo, jo. A my se pojeli, jestli tam je teda vstup. A tam nechodí nic zbytečný furt. Masakr. Jo? Jo. Takže nic. No, škoda, no. No nic, tak to bylo asi všechno. A uvidíme se trošku se tmy. Tak budeme sledovat, pozorovat, poslouchat. Ale na tu seanci, hele, já nevím. Jako... Co to je ta seance? No, seance, že prostě sedneme, dáme svíčky a... Bude zkusíme na... duchy, ne? Jo, navázat spojení, ale... Moc se mi do toho nechce. Přicházíme v míru. Masakr, prostě masakr. Já bych to nezdal nic dělat, to si Jánci, nebo jak to bude. No my jsme to vlastně prošli celé, no. No, čekal jsem teda víc, ale jako masakr, no. Hlavně teda je to fakt opuštěné, takže konečně
Konečně to vyšlo. Paráda. Nebude nic říkat, jako bál jsem se. No, to já taky. Prostě masakr. Hele, nic, já se loučím. A uvidíme se zase se tmy. Tak zatím. Čau. Takže dámy a páni, máme po 9. hodině. Jo. Neříkám nic. Pořád tady slyšíme nějaké zvuky. Tak jsme. Vůbec se mi to tady nelíbí a ještě on tady něco Michael sdělí úplně v klidu, mi to tady řekne. Hej, úplně v klidu, no. Ty jsi normálně ptal, že co to tady dělá. Jsou tady zvířata? No, ano, jsou to zvířata, normálně si představ, jsme v horách, takže tady bude aj medvěd, aj... Mhm, dobře. Prostě velký, velké zvířata, ano. A vůbec bych se nedíval, že by mi normálně skočil na hlavu takhle. Jsi borec, hej, ty vole. Takže dneska končíme. Jo, asi jo. Jestli mě ten medvěd nezabije, tak jo. Tak to je dobrý, no, super. To jsou dobré vyhlídky, ne, dámy a pánové? Ty jsi jako nevěděl, že to tady je. Ještě tady ještě není úplně tma a já už jsem fakt jako docela strachy. No, jo. Vůbec bych se ne. No, řeknu vám to takto. Budu rád. Když odjedeme. No, no jo. Jestli vůbec nastartujeme. Proč? Že by to nenastartovalo. Jinak řekni, co podívne na videu. Jo. Vlastně když to Street stočil, že? DJ Cox, že? Takový. Tak vlastně, jak jsi tomu říká, to máš stativ, nebo co to je? Tož nemá selfie tyč, ale to selfie má stabilizaci a no. Nikdy se mi to nestalo. No mé, měl selfie tyč, držel to pevně, netřepal s tím a tak dále, že? Je to v pohodě natočené, akorát jsme si všimli, jsme si to pouštili a všimli jsme si, že na tom videu se nějak divně hýbe obraz, prostě, nebo že by nějaká energie působila na ten... Prostě někdy si je vytřepány, někdy ne. To je jako docela zvláštní. Je to divné, je to město. Jako fakt divné. A jako dívám se na Majka a mu to jako taky dělá, že? Majkovi. Takže jako zajímavé, já vám říkám, že tady fakt asi něco je. Ona měla pravdu. Jinak tady projelo auto mimochodem. A tak. A jelo nahoru, doufám teda, že nepřijde sem. No tak tady žádná cesta nevede, takže... No, prošli jsme to celé, ještě počkáme chvíli, moc se mi do toho nechce, jinak seance asi nebude. Já do toho nejdu. No, já taky ne. Jako, hele, nejsem zkušený a mám, to je na tomhle místě, fakt je zvláštní energie. Jako tady by to bylo jako super dělat, ale zase jako bylo by to, jak to říct. Mohli bychom jako tady s někým komunikovat, to je asi 100%. Ale zas bylo by to náročný a jako hodně asi strašidelný. Tak. Já nevím, nechci se nic přitáhnout domů a hodně mě varovalo lidi, jako že to nemám dělat. Takže tohle fakt není sranda, myslím, že to všichni uznáte v komentářích. Radši počkám hele na svého kolegu, který se v tom vyzná, dělá to. On vykládá i karty, které mimochodem si chci nechat vyložit. Takže jsem zvědavý, co mi vyloží. To bude taky na videjku. Jenom si počkat, přijde na to. Dobré, to by bylo všechno, jenom taky mezi vlog. Čekáme na setmení. Jo, jo. A jsem zvědavý, co se bude dít. Čekáme, jestli se něco neozve z toho hotelu, nebo... Pak tam samozřejmě budem, ale jenom na kraj. Já jako... Nechci riskovat, jo, já mám doma hodně dětí a rodinu, takže to není sranda. Že k mafii, prosím, nezabijte mě, mám ženu a děti. Jsi čílený. Hele, dobré, takže to bylo všechno a uvidíme se, až se setmí. Jo, zatím čau. Čau. No nic, čau lidi. A nevíme, jestli natočíme to, co jsme slíbili. Trochu nahlas. Nevíme, jestli natočíme to, co jsme slíbili. Kurňa, to no.
že natačíme, kurňa, nevím, mluvit. No, zkrátka tady prostě jezdí auto, ano, podezřelé. Ano, pomalé, jako úplně pomalu jezdí a asi projel nahoru a dolů asi 4x. A jako jel úplně pomalu, takže, nevím, je to jako podezřelé, možná to je mají. Je to hodně podezřelý a doufám, že to není někdo, kdo nás tady hledá, nebo jestli to není nějaký, nevím, prostě může to být dokoliv a tohle by nebyla sranda, nechci se s ním střetnout, takže ani nemám nic na obranu, nic. Jako vím, že už je to extrém, že myslím, jako, ale ty prostě nevíš, jsou tady hory. Hele, auto jede nahoru, pak zase dolů, zase nahoru a úplně pomalu, i kdyby tady něco hledal, nebo... Doufám, to není to policaj, to jako, to je jasné. Policie to není, ale... Je to zvláštní, že zrovna jako dneska, když tady děláme průzkum... Tak úplně pomalu. Tak tady jde jakýsi auto, jsou tady různé zvuky jinak. A stále se nesmíváno, tak to je masakr, nevím, kdy tady budeme to. Já říkám, neslibujeme, jestli něco natočíme, no, protože jsme tady strachy po straně, je opravdu, půl jako... Půl desáté. Je to půl desáté, ještě nic moc, no. My jsme už od 9 v autě. Ale zvuky jsou tady jako zajímavé. Tak si to vidíš. Ta půda tam, ta je masakrální. Takže tak. Projíždělo tady jakési auto, takže prostě, jak jsme říkali, 4x to asi projíždělo. Doufám, že nás tady neuvidí, když tady svítí. Co? Co vůbec nevíme, kde to auto je? Možná. Když tam kupíme kickball, čímče. Hele, nevím, ale asi nic. Hele, asi pojedem, protože je fakt hodin a moja mě zabije, tyjo, to mě zastřelí, tyjo. To auto je každopádně zajímavé. Já nevím, ale nechce se mi pořádat žádné seance a asi mizíme.
Já mám z toho tady dobrý pocit, jak je z toho auta. Takže tak. To bylo všechno. Jak říkám, je to tady masakr. Jo, je to masakr. Tak zatím. Čau, čau. Čau, čau. Dobrou noc.